Dobrý den, vážení občané z Hrušek. Chtěla bych vás touto cestou pozdravit a poděkovat vám za vaši účast v této nelehké době. Chtěla bych vám moc poděkovat za to, že dodržujete všechna přísná nařízení vydaná naší českou vládou, také naše nařízení vydaná radou obce. Chtěla bych touto cestou také poděkovat strašně moc našim zaměstnancům, všem občanům a dobrovolníkům, kteří nám pomáhají šít roušky, pomáhají je roznášet, také dobrovolníkům, anebo i hlavně našim zaměstnancům, kteří nosí nákupy našim seniorům. Chtěla bych apelovat na to, abyste dodržovali všechny nařízení, která byla vydána v současné době a která budou vydána i v té budoucí době, aby jsme tuto nelehkou dobu přečkali ve zdraví a aby jsme se tady mohli za nějaký čas sejít při našich krásných sportovních akcích, kulturních akcích, aby jsme se co nejrychleji vrátili do normálního života. Dále bych chtěla upozornit na opatření, která byla zavedena naší obcí. Jedná se o uzavření mateřské školy, základní školy, dále sběrného dvora. Tady tyhle instituce zůstanou uzavřeny po celou dobu, co bude vydáno nouzové opatření a budou otevírány postupně na základě toho, kdy nám vláda rozhodne nějaká nová nařízení. Co se týká provozu obecního úřadu, ten máme v provozu v pondělí od 8 do 11 hodin a ve středu od 13 do 16 hodin. Stejné opatření jsme měli zavedeno u pošty Partner. Od včerejšího dne platí nové nařízení Rady obce, kdy rozšiřujeme provozní dobu, a to na pondělí od 8 do 11.30 dopoledne, odpoledne potom od 12.30 do 16 hodin. Tento stejný čas máme otevřeno i ve středu a otevřeme také v pátek od 8 do 11.30 hodin.